Zásahu s pěnou. Po zásahu s pěnou bude opět ukázka mladých hasičů z Heřmanovy hutě a dnešní krásné odpoledne dnes integrovaným záchranným systémem ukončí opět letecká ukázka zhruba v 5 hodin. Takže dámy a pánové, kdo má zájem, respektive vy všichni se pojďte podívat na to, jak se pracuje se srdcem bagrem. Srdcí bagr je určen k nasávání ať už tekutých materiálů nebo i pevných materiálů. Tento bagr je schopen vysát kus nějakého materiálu, který je široký až 25 cm. To znamená, že vám bez problémů vysaje čepici, fotoaparát, mobilní telefon, boty. Malá organizační změna. Děti z hasičského sboru Heřmanovy hutě vystoupí hned po ukázce sacího bagru. Takže vy nikam nemusíte odcházet a hned obrátíte zraky na zásah dětí z Heřmanovy hutě. Jak už jsem říkal, sací bagr může nasát různé kapaliny, ať už vodu, bahno, jiné kaly, anebo materiály pevné, písek, šotovinu, sutiny, kamení, kusy zdiva. Ve Zbirohu ten lesací bagr není úplně dlouho, je tam zhruba rok a čtvrt. A za ten rok a čtvrt už stačil dvakrát zasahovat, dvakrát nasávat. Sací bagr se dá ovládat i na dálku, takže hasiči nepřijdou úplně bezprostředně do styku s nebezpečím.